Ahoj všichni, to je dneska takové rychlé info, nebo prostě důležité info, podívejte se. Info o tom, že se budu přejmenovávat a už vážně, už je to jistý a budu se teda jmenovat Styles. Píše se to S-T-E-L-L-E, taková nahoře čárečka Styles. Teda pardon, style, jo, style, jo. A budu tam točit sama se sebou, takže tak, ale možná pár videek s pečopákama budou, to ještě nevím, ale prostě hlavně tam budu točit sama se sebou. Doufám, že to pochopíte a ahoj!